řeknu, že nás čeká tvrdá práce jako každou zimní přípravu, nicméně nebudeme nějak rozlišovat, že bychom chodili někam běhat speciálně, budeme na hřiště a budeme se snažit tvrdě pracovat, hlavně na fotbalových věcech a převážně s balónem. Neopomeneme posilovnu a tyhle ty věci, které k zimní přípravě patří, ale nějaký výběhy, soustředění, krosy někde tamhle, určitě ne, 90% přípravy se bude hrávat na hřišti, protože fotbal je o golech a o balonu, nikoli o nějakým běhání v lese. Takže asi v tomhle tom duchu se ponese moje řeč a že bez práce nejsou koláče, to už snad každý ví, to se bude akorát opakovat, ale zmíním to.